krásného videa, dneska jdu lyžovat. A těšíš se na lyžování? Jo. Jo? Jo. A kam jedeme? Do Čeřínku. Na Čeřínek jedeme. Na Čeřínek. Jasný, tak vy se těšíš? Jo. Jo? Super, tak jo. Dneska je dobrý lyžování. Je to super? Jo. Jo? Ale pozadu jezdit nemusíš. Natálko. A teď do tebe půjčí ten vítr. Jo. Tak co, je to dobrý? Jo. Tak jedem? Jo. Tak jeď, já tě doženu. Tady fouká ta rukavice, jak jsem si ji sundala, hele. Tak, tamhle je holíček nahoře, čekáme na něj, až sjede. A zase pojedeme. Dolů. Koukám, jak se peču, ale dneska to jedu, dneska to jedu pomalu, ale to tam zastavilo mě. Furt to zastavovalo, Natálko. Nechceš si dát brýle? Ne, aniž mi pak tam možná. No jo, když ti máš tak malou hlavu, tamhle někdo spadnul. Nějaká paní. Hele, Oriček už jede, tak jedem. A jedem. Placák. Thank you.
Natálko, co říkáš? Cože říkáš? Tak lyžuj. Čau. Tak, Natálka se nám zvedá. Tak se podíváme, jaký to instruktor naučil. Natálka to umí sama. Tak uvidíme. No. Ano. Tak se dívejte, jak se máte zvedat. Super, Natálka to umí. Já to neumím, já potřebuji si jednu lyži dát pryč, vorto a zvednout se. Natálko, super. Šikulka. Jedem. Čau. Natálko, jak se ti dneska líbila jízda? Dobrý to bylo? Mhm. Jo? Jo. A kde jsi všude jezdila? Všude možná. No jezdila jsi na skokáncích, kde jsi ty jezdila? Na velký pomě, na malý pomě. Jezdila jsi všude, viď? Jo? Byly nějaký padance? Pár bylo, ale zvedla ses, viď? Zvládla jsi to. A líbilo se ti dneska? Jo. Jak dlouho jsme dneska byli? 2,5 hodiny. Dobrý, viď? Jo, už jedeme, už je tma, podívej se ven. Ty brďo, dobrý, co? A ukážeš nám, co máš dneska jako vychytávku na tom zipu. Aby Natálka byla vidět zepředu a pak dáme příště ještě pásek na ruku, viď? Mm-hmm. Že jo? Natálka nám tam svítí. To je super. Tak půjdeme zase příště. Mm-hmm. Natálko, a kolikrát jsi byla s instruktorem? Tak 6krát, viď? 6krát jsi byla s instruktorem, 6 hodin a už umíš úplně lyžovat suprově, že jo? Mhm. Že jo? Mhm. Úplně, sama, krásně už zvládáš, co? Mhm. Jako profík. Mhm. Co? Mhm. Mhm, mhm, mhm. Jo, jo, jo. Natálka máhla, tak tady baští. Co baštíš? Bromek. Koho? Bromek. Bromek, a byl dobrý? Mhm. Jo, nebyl starý? Tak se pojď rozloučit. Čau! Čau!